Dneska dalšího videjka z Minecraftu, lidi. Dneska tady máme po delší době trošičku další Mineclick, protože jste mi docela o něj psali, tak jsem si řekl, že sakra, proč bych to nenatočil dál. Takže dneska tady máme pokračování z Mineclicku. Dneska, lidi, budeme určitě na 100% zase upgradeovat, budeme si tady kupovat úplně totální zbrusunovou část. A konkrétně Lumberjacka, který už mám ho odemknutýho z minula, protože jsme tam nabrali totálně strašně moc věcí a hej, prostě úplně totálně jsme to odemkli a mohli jsme se rovnou tam už dostat už minula, ale dneska se tam až teprve dostane, protože přece jenom to by v tom minulém videu toho bylo hodně. Takže dneska se na to podíváme, tady mám zároveň i věci, které jsem dostal v podstatě, když jsem byl na AFK, takže asi tak. A ještě bychom možná mohli koupit tady na začátek, než se o to overneme, samozřejmě tady ten upgrade, aby jsme teda měli zase o 250% více všeho možného. Nicméně, tady jsme teda udělali teda koukám všechno, krom teda tady tohodle, těch dvou cápků za 250 milionů a 250 milionů goldů, to ještě koupíme hned na začátek. Ale ještě lidi, když se to vrhneme, protože pokud se bude jako líbit, nezapomeňte hodit like. A když tady bude třeba 800 lajků, tak fakt natočím další díl zase, jo. A hlavně lidi, připojte se na ten server, protože ten server zase tady není vůbec nikdo, mě přijde, jak tak koukám. A ten server je prostě parádní. Ale pokud nevíte, o čem je Mineclick, je to v podstatě o tom, že máte prostě takovýhle ostrůvek, ve kterém buď můžete minovat, to byla ta první část, anebo máte potom takhle v druhé části, když si ji odemknete, když máte dostatek peněz a odemknete si, tak tady máte takovouhle farmu, ve které když budete mít svůj vlastní krumpáč a budete takhle na něj klikat, tak v podstatě ten krumpáč za vás bude minovat jakoby v podstatě peníze. V podstatě za jeden klik máte vždycky nějaký další peníze, což je prostě parádní a mně se hrozně ten styl těch her hrozně líbí, tak proto jsem si říkal tehdy, že ty videjka z tohohle seru natočím. Nicméně jdeme se toho vrhnout, jdeme dneska zase upgradeovat. Koupíme si tady na začátek tady karotky. No, jsem celkem zvědavý, co se tady z toho bude sakra minovat. Počkej, schválně. Půjde sem někdo z nich, hele, skeleton sem jde, ty krásu. Schválně, kolik tady dostaneme z karotek? No, jak se tady laguje serverově. OK, počkej, kolik? 54 tisíc dostáváme z těch karotek, tak to je docela zajímavý, OK. 54 táců, to je fajn, co dostáváme tady odsuť, schválně, počkej, kolik dostáváme odsuť? 54 táců taky, aha, no, tak to je docela zajímavé, já jsem teda trošičku očekával, že nám odsuť budeme dostávat víc, ale tak nevadí. Ale tak ještě koupíme tady tohleto, koupíme ještě tady brambory. A to je v podstatě poslední upgrade, co tady teda můžeme dělat tady. Koukám, že ono mi to ale zároveň teda přidá pickaxy, takže v podstatě můžeme takhle klikat a můžeme minovat víckrát najednou. Vidíte to sami, těch pickaxů, kolik mám, ty kráso. Kolik jich mám vůbec celkově? 5 pickaxů momentálně tečko mám, což je docela parádní, si myslím. V podstatě budeme minovat daleko rychleji, prostě. I to pak jako daleko lepší, si myslím. No OK, teďko uděláme teda jednu věc a to, že koupíme si teda toho Lumberjacka a odemkla se nám úplně totálně nový prostor, úplně totálně nová zóna se nám odemkla. Takže to bude opravdu superový, si myslím. Ty krásu, jo, vypadá to zajímavě. Budeme tady teda těžit dřevo, jak tak koukám. Máme tady teda dřevo. Tady můžeme kopat dřevo a dostáváme z jednoho kopnutí 100 tisíc goldů prostě, ty kráso, to je docela dost, čiž ty miliony jak mi v podstatě přibývají úplně totálně dole, což je fakt parádní, abych se přiznal. A ještě k tomu mi tam přibývá 191 tisíc goldů za sekundu, to je taky parádní, ty kráso. No nicméně, ale teďko mohli bychom samozřejmě zase upgradeovat něco, takže co můžeme upgradeovat, co tady vůbec máme? Máme tady crane, máme tady storage, máme tady zase workshop, nějaký se chance of a super block. Tamhle nahoře koukám taky ještě něco, máme click to finish, WTF? Vůbec ani nevím, co sakra tam je, hej, no hej, nevím, to ještě se asi potom uvidí. Co máme potom tady, tady máme další dřevo, jasně, a tady další dřevo, aby jsme teda mohli vůbec kopat všude možně, kde chceme, že jo. No OK, co bychom ale měli teď momentálně udělat, my potřebujeme teda docela dost peněz, 25 bilionů potřebujeme tady, aby jsme teda získali teda další, já nevím, co to je, těžící místo, nebo já osobně vůbec jako nevím. Pak tady mám teda storage, to je za 885 milionů. Na to bychom si teoreticky mohli teda vidět. A 1,5 bilionů. Increase the chance of a super block, jasně. To je ten workshop. Dobře, a co můžeme teda upgradeovat v menu? To by mě nějaký zajímalo. Počkej, co tady teda máme? Mám tady pigmena, kterého si můžeme teda už momentálně odemknout. Tak ho asi odemknem. OK. Můžeme si odemknout dokonce i slima. Takže bychom teda teoreticky jako taky mohli si ho rovnou jako odemknout. Teďko dostáváme 500 000 za sekundu, lidi. 500 000 za sekundu, tak to je fakt parádní, jako, neříkejte, že ne. OK,
A co bychom mohli dělat teda dál? Mohli bychom se teda trošičku víc vyupgradit toho Pikmina, to by možná mohlo být fajn, jenom 10krát ho teda nemůžeme vyupgradit, tak ho vyupgradíme, co to je teda vůbec možný. A toho Creepera bychom možná mohli víc vyupgradit, ty krásy, já nemám dostatek peněz, to je hrozný. OK, hej, teďko ty prachy docela jako lítají. Já bych chtěl, aby jsme teda dneska si to naupgradili do toho stylu, aby jsme teda měli 1 milion za sekundu. Myslím si, že by to mělo být docela fajn, kdyby jsme to takhle měli. A koukám, že pickaxe mám teda na 151. levelu, takže počkej, pickaxe si teda upgradeneme taky. Upgradeneme si ho, kost, jasně, gold click, 7,2k, ok, gold click, jasně. Počkej, takže si to dáme teda krát 10, ještě můžeme, ty můžu docela dost teďku tam brát, ještě 21 milionů potřebujeme, aby jsme teda mohli to, aby jsme mohli to mít krát 10 ještě jednou, takže chviličku si počkáme, až mi ty miliony tam teďko naskočej. Musím říct, že fakt teďko ty peníze jedou jak sviň. Hele, máme to, nový achievement, máme teda level 200 na tom pickaxu, což je paráda, počkejte, já vám ukážu, tomu opravdu máme, 201 dokonce máme, a máme teda nový achievement, máme teda 800% navíc na tom pickaxu, což je fajn, myslím si, že to je docela dobrý, schválně, kolik budeme dostávat, ok, 289 tisíc goldů za jedno kliknutí. Ty kráso, my ty prachy tady dostáváme jak sviň. To se mi sakravecky líbí. To je fakt hrozně dobrý. To se mi fakt hodně líbí. To vám říkám, lidi. Tohle to je paráda. Čuž to během chviličky máme za chviličku 100 milionů. Fakt za chviličku, koukejte na to. Už mám 86, 89, 90. To jede rychlejc než minuty, ty kráso. To je paráda. OK, mám 100 mega. Tak toto je hrozně rychlý, toto je fakt paráda, ale chtělo by to, ještě upgradeu teda toho Pikmina jednou, dáme se tady takrát jednou, chtělo by to upgradeu Pikmina, aby jsme teda dostávali teda ten 1 milion za sekundu, toho chci dneska fakt dosáhnout, co vůbec potřebujeme na ten market, 200 bilionů goldů, Pikmina na level 25 a Slima na level 10. To bude trošku těžší, si myslím, ale ok, upgrademe si teda Pikmina, toho teda mám teďko upgradenutý, mám teda 794, jasně, 806, když jsem si teda upgradenul toho Creepera, jak to uděláme dál, počkej, takže krát 10 a když si upgradeneme teda ještě zombíka, to by ještě možná teoreticky taky šlo, to by moc jako nepřidal, tak ten zombík už je celkem zbytečný, takže spíš ten Pikmin a ten Creeper, to by bylo asi dobrý. Upgradeovat, 820, dobrý, tak asi toho Pikmina potom budeme upgradeovat, já teďko tady teda budu zase ještě jakhle chviličku klikat, ty kráso, 289 tisíc za jedno kliknutí, když jsem dostal bonus 4 miliony 900, to je paráda, jen tak prostě pro srandu králíkům, prostě nejjednoduše dostanete tady 4 mega. To bych jako taky chtěl v reálném životě dostat doma 4 miliony lidí, neříkejte, že byste taky nechtěli, hej. Teď se omlouvám lidi, momentálně mi tady vyskočila nějaká notifikace, že se mi updatela nějaká hra, takže omlouvám se, že vám to tam vyskočilo, bohužel jsem to neměl vypnutý, aby to tam neukazovalo. Dost mi tyhle notifikace štvou, když takhle vám vyskočej. Napište mi do komentářů, jestli se vám to taky stává, když prostě něco třeba děláte, jenom tam vám vyskočí přece obrazovku třeba notifikace. Máš tady nějakou věc nebo něco, nebo že vám to vyskakuje furt takhle dole třeba, jo, když máte nějaký aktualizace. Mně se to stává teda v jednom kuse a hrozně mi to teda totálně triggeruje. A v podstatě ani nemusím jako vůbec nic dělat, já stačí, když budu jen takhle klikat. A já jsem se tady furt pohyboval do kolečka, jo, já jsem si myslel, že prostě můžete mít třeba jeden pickaxe na jeden blok, ale ono to je úplně jedno, kde to v podstatě minujete, takže paráda, aspoň že tak, aspoň že to takhle funguje. OK, můžu tady teda 820 tisíc, takže si upgrademe teda Pikmina. Teď udělám ten Snowman, je za 5 bilionů, wow, to je další zase unlock, to teďko asi dělat nebudem. OK, hele, Pikmina jeden level, 850 už máme, další level a 79 tisíc, takže si chviličku počkáme, 89 tisíc, 79 milionů potřebujeme a je to tam, dobře, takže 910 tisíc za sekundu teďko momentálně dostáváme goldu, takže už si koukejte tady klidně dolů, koukejte dolů a vidíte, že nám ty miliony tam lítají jak svin, že skoro v podstatě ani jako to nevypadá jako, že kdybychom neměli těch 900, že to vypadá jako kdybychom měli prostě milion za sekundu, to je prostě parádní jako. Tohle se mi tak líbí, bože. Za to jsem sakramecky dal. 19 milionů jen tak prostě pro sadnu jsme teďko dostali. Hej, tohle se mi fakt líbí, hej. Počkej, schválně. Pikmina za 88 milionů potřebujeme. 88 mega, upgradeneme to. Já prostě chci ten 1 milion za sekundu.
Já věřím, že to dneska dosáhneme. Hele, šup, hoď ho tam. Dobrý. 940 momentálně máme, dobrý, počkej, já se ještě rovnou kouknu, kolik potřebujeme. Dá mi to teda gold za sekundu plus 30k, dobře, plus 30 tisíc, tak jo. V tom případě budeme mít potom 970 tisíc a no, bude to parádní, já myslím, že už takový jen dva upgrade a v podstatě budeme mít ten milion za sekundu. Ah, těším se na to jako hovado, počkej, kolik jsme teďko dostali, vůbec nějakých 20 milionů nebo WTF, nebo co to jako bylo? Asi jo, hej, já vůbec nevím, ten creeper s tím na hlavě, jak to měl. Ok, kolik teďko už můžeme upgradeovat, 98 milionů, yes, 970 a v podstatě, když budeme mít další upgrade, budeme mít na level 15, tak máme teda konečně 1 milion za sekundu. Takže během chvilky bychom to teda měli mít, počkej, 109 potřebujeme, 109 tisíc z těch goldů, takže to bude podle mě fajn. 109 tisíc, to jako zase nejí tolik, už na moje poměry, hej. Takže jo, jdem se o to postarat krásně. Jdem se o to postarat krásně, počkej, možná si potom budeme moci upgradeovat ještě tady za ty šmeplsy. Tady mám coal multiplier, počkej, já jsem si nevzal ty achievementy. To berem a friendy, točku to mám, no já vím, že jste si mě tady nějak chtěli přidávat. Oh! Koal multiplier si můžem koupit, anebo si můžem koupit 500 goldů, no tak to těžko, 500, k čemu je sakra 500 goldů, za 50 šmeplsů, krávo, to fakt ne ty krávo, ok, super block modifier si můžem koupit, co to je, to vůbec totálně nevím, co to je, auto clicker, to je na 30 sekund a time travel, to kupa nevím, hele, koal multiplier si vezmem, oh, ok, tak, už nemusíme lidi, upgradeovat toho pigmena, protože momentálně máme 1,4 milionů za sekundu. To je paráda, já jsem spokojený, já jsem spokojený lidi, jako úžasný, já jsem spokojen. Ok, hele, lidi, mě teďko celkem zajímá, proč tamhle nahoře byl ten finish, jestli to je nějaký parkour, nebo co to tady jako je, vypadá to... Paráda. Tady jako osobně mi teda přijde, že to tady teda vypadá, jako když to je nějaký parkour, tak... dobře, tak se asi na to nepodíváme, protože jako já to tady asi jako nedám, takže lidi, nedám, takže kašlem na to, možná bych tamhle přeskákal nahoru, fakt to vypadá, že tam je nějaký parkour a click to finish, že bychom to získali asi třeba nějaký bonus. Hele, vůbec jako nevím, ale když tak mi napište do komentářů, jestli jste to třeba někdo dali tam, tady nebo někde předtím. Jinak by the way lidi, čuš na to, za jeden klik už mám 434 tisíc. V podstatě půl milionu za jeden klik mám momentálně. Ty kráso, tohle je paráda. To se mi fakt začíná líbit, protože teďko dostáváme extrém peníze, tyjo. Ok, uděláme to jednoduše. Někdo taky píše, I'm so bad at parkour. No, já taky, no. Jsem taky špatný na parkour. Ok, teďko tady koukám, že máme teda, že si upgradeneme asi pickaxe. Aby jsme teda měli opravdu teda půl milionu za sekundu. Nebo za sekundu, za klik. Jenom nevím, kolik toho teda ještě potřebuji. A! Dobrý, máme to na půl milionu, paráda. Půl milionu za jedno kliknutí, já jsem spokojen, hej. Nice, čučte na to. 232. level, by the way, máme teda na tom pickaxu, takže... Jo, už jsme docela jako pokročili, abych se přiznal. Mě by zajímalo, jak jsme splnili nějaký ty questy. Ještě jsme teda koukám, že furt nic nesplnili. Nemáme ani 200 bilionů, nemáme ani pigmena na levelu 25 a no, ani slima nemáme na levelu 10, na to mám levelu 1 a jsem jako vůbec jako rád. Ale pigmena mám na levelu 14, takže aspoň něco, ale můžeme ho rovnou zase znova upgradenout. Hej, jednou jsem ho upgradenul, takže teďko level 15, paráda. Máme teda 1,5 milionu goldů za sekundu. Teďko koukám jak tam, takže to je docela taky parádní, no a tě, abych se přiznal, já jsem hodně spokojený, jako nečekal jsem, že budeme takhle prostě postupovat, to jsem fakt nečekal, to je fakt paráda. Jinak, co bych ještě chtěl dneska dosáhnout, tak je to, že bychom teda si získali tadyhle ten storage. Tady to za těch 885 milionů goldů, protože to je takový ten goal, který bychom jako teoreticky mohli dát úplně totálně v pohodě. Takže já teď budu asi chviličku tady teďko minovat.
a budu se snažit teda jakoby získat na to ty prachy, ale já si myslím, že to úplně totálně v pohodě dáme, protože jako čuština to já během chviličky, co tady povídám, už mám skoro 300 tisíc, to je prostě paráda. Takže je mi malinko tou chvilku, až budu mít 800 milionů, tak jsme zpátky. Ok lidi, tak jo, trošku jsem to teda přehnal, mám 900 milionů, nevadí, ale koupili jsme si teda storage číslo 2 a tím pádem pigment bude o 250% efektivnější. V tom případě, jak tak koukám teď momentálně, tak se vám tady odemklo na té pravé straně, už momentálně vyděláváme 3 miliony 190 tisíc goldů za sekundu momentálně máme, takže to je fakt paráda, protože teď dostáváme prachy jak hovado. Čučte to prostě, jak ty prachy jedou rychle. Takhle za chviličku si budeme moci koupit i tady tohle ten workshop, ale ten workshop si podle mě necháme až někdy na příště, protože... Oh. Já to nemůžu, škoda. Protože dneska si myslím, že jsme toho teda udělali docela dost. Jediné, co ještě bychom teda mohli teoreticky jako udělat, že bychom si mohli rovnou ještě upgradeout teda pigmena, aby nám to teda ještě jelo daleko rychleji, no, docela dost rychleji to jelo, ty krásou, ale tak nevadí. Ale tak si myslím, že bychom to mohli dneska ukončit. Doufám, že se vám video líbilo, bylo, pokud jste like a pokud chcete pokračování zase další z Minecliku, tak víte jak na to, 800 lajků a další díl bude. Takže asi tak, uvidíme se někdy příště a zatím, čus.